Dáváte se odpoledním Radio Salex, bavíme se společně o tom, jak některý lidi, jako je třeba Psy nebo tady Spekr z Aukra, dokážou z prdu udělat kuličku a Spekr pokračuje, přátelé, tímto způsobem. Prodáváme Erko. Jasně, like se po prohlídnutí fotek otřepe hnusem a začne pospátku odříkávat Korán, ale pravý znalec ví, na co se zaměřit a trocha prachu či koroze ho nijak nerozhází, neboť ji považuje u perspektivního veterána za určitou společenskou slušnost. Takže teďka něco k vozidlu samotnému. Vyrobili ho podle mojho odhadu asi tak před 300 lety zaměstnanci chráněné dílny v Young Pain City. Domorodci to někdy překládají jako mladá Boleslav. Geniální. Přesně řečeno ve filiálce Kvasiny Ost Sudetland. Je to jeden z vyhledávaných takzvaných pátečních modelů pro lajky. Nejhorší byly pondělní, který se vteřiňákem lepili z plechů, co celý víkend leželi na frajplace přímo pod okapem. Páteční byly zcela jednoznačně nejlepší, protože byly z plechů, který se asbestovýma rukavičkama brali ještě teplý rovnou z vagónu, co právě přijeli z kladenských hutí. A tak dále, přátelé. Inzerát, dlouhej, neuvěřitelně. Fenomenální. Přesně, zmrkněte se na Aukro, tady na Spekra a na prodej Škody 110R. Fakt se nasmějete a úplně geniálně vám to zvedne den. Popojďme dál. Čeká nás Argema a modrý pondělí na Emra.